Tady si představíme MMR kolo, je to model Voky, je to model 2025, hliníkový rám, snížený, takže je to univerzální, dámský nebo pánský kolo, široký řídítka, řazení Shimano DR 1.12, zavírací vidlice z řídítek, hydraulický brzdy Shimano. Tady máme hodně úchytek, takže dáme tady 2 lahve na košík, nosič, rychloupínák pod sedlem, univerzální sedlo pohodlný.